Katra, ještě jsem našel tlumič. Sajdu. Mám 5,56, mám, ale nemám to žádnou zbraň, teda jako. TRGčka. Třeba se ještě objevím. Jsi mrtvý, nebo co? A už ho vidím. Ty vole, z jedné strany, z druhé strany. Počkal za granátem? On se mi chytil na ten granát, já jsem že někdo umřel. Dobře si to teďka na mě naběhli ze dvou, ty vole. Počkej, chcípnu na ten granát, nebo se mi to zdálo, ty vole. To bylo jako dobrý fail, to bylo jako můj první kill granátem, počkej, to tam musím čeknout. On fakt se na ten granát, ty vole. Já tam